Alešku? Nikýsku? Je čas hrát. Losuju. Platí stále stejná pravidla. Kdo dřív uhodne, ten dřív vítězí. Tak pojď mi ho. Tak jo. Těch postav už je tam míň a míň. Což může znamenat jen jedno. Že jsem jedna z nich. Jsem zlej. Ne. Takže jsem hodnej a teď jde o to, jestli chlap nebo ženská, tak jsem chlap. Ne. Jsem hodná ženská. Takový neexistujou. Neby mě, jo? Jsem hodná ženská? Ano. Moc hodná ženská? Ano. Moc hodná ženská? Moc hodná ženská jsem. Jsem profesorka? Ne. Nejsem. Jsem Hermiona Grangerová? Ne. Také. Zkusil jsem. Jsem vůbec teda studentka? Ano. Ty vole. Teď fazolek. Studuju vůbec v Bradavicích? Ano. No dobře, no tak tím jsem si flér de la cour vyřadil. Paráda. To je úplně v hajzlu, že jo? Jsem jedno z těch dvojčat. Ať to udělám jakkoliv. Můžu jenom doufat, že... No, tak jo, jenomže já jsem ve svém videu, kde ukazuju věci z Harryho Pottera, jsem říkal, že na těch kartách je mám vyměněný, takže pokud je tady Parvati jako v obrázek, tak pod ní je napsáno Padma. Takže pokud tam je Padma, tak je to vlastně Parvati. Rozumíš? Já jsem je prohodil. Takže jsem prostě jedna z nich a já tvrdím, že je tam napsáno Parvati Petilová. Ne. Takže jsem Parvati Petilová, protože je tam napsáno Padma Petilová. Že jo, jsem Padma Petilová. Tak jo, dobrý. Zbyla mi jedna fazolka. Takže čiky to, jestli dneska nevyhraju. Ale uhoď sem. Nekoukej! Dneska vyhraju. Au. Promiň. Pojď na to. Jsem muž. Ne. Co se tak divíš? Prostě ne. Takže jsem žena. Jsem studentka. Ne. Jsem profesorka. Ne. Dobře. Jsem smrtětka. Ne. Jsem z Bradavic. Ne. A nejsem studentka ani profesorka jako jiné na škole. To bych ti řekl, takže ne. Zakládala jsem nějakou kolej? Ne. Jsem žena, nejsem profesorka, nejsem studentka, nejsem smrtětka, nezakládala jsem žádnou kolej. Píšu do novin? Ne. Nosím růžovou? Ne. Já si myslím, že jsi dneska vyhrál. Stále máš ještě dvě fazolky. Pojď, něco dej. To tam něco takového je? Určitě. Či? Jsem živá? Ne. Ufňukana Uršila? Ne. Tak nevím. Nevíš? Nevím. Dámy a pánové, Batilda Bikšotová. Tohle bylo hodně velký sousto, ale dámy a pánové, já jsem konečně vyhrál! Já jsem vyhrál! A tím tahle série asi zřejmě může skončit. Co tam dělá Batilda? Konečně jsem vyhrál! Je to postava z Harryho Pottera? A ona vlastně, ty jako z filmu máš spojenou s tím, jako už, že je to ten had, že jo? Že ona byla do ní převtělená, ale Batilda Bikšotová byla hodná postava, která byla blízká přítelkyně, žila v Godrikově dole, blízká přítelkyně jednak Potrových, jednak Grumbála a Grindelwalda. Blbá postava. Dámy a pánové, spousta postav sice ještě zbyla, ale já už jsem vyhrál. To byl cíl celý téhle etapy, dlouhý etapy, krátkých videí. Já ti moc krát děkuju, Niky, že jsi mi s tím pomohla. Doufám, že vás to bavilo. Pokud jo, tak dejte like, odběr, napište nám to do komentářů a můžeme se začít věnovat nový sérii. Nějaký další. Mějte se pěkně, čau, ahoj!